Na začátku esence teorie množin jsme si představili kardinální čísla ale v nula, co by velikost množiny přirozených čísel, kontinuum, co by velikost reálných čísel a tak dál. Následně jsme se věnovali originálním číslům, typům dobře uspořádaných množin. Ale až v jedenácté kapitole jsme si ukázali, co originální čísla formálně znamenají. A teprve teď, v poslední kapitole, si konečně ukážeme, co formálně znamenají kardinály. Ve formální teorii množin by měl každý objekt odpovídat nějaké množině. Tak jaká množina by měla reprezentovat třeba kardinální číslo kontinuum? Kontinuum by mělo zastupovat všechny množiny, které mají mohutnost stejnou jako reálná čísla nebo třeba potenční množina omega. Jeden nápad by mohl být uvážit prostě všechny množiny mohutnosti kontinua a zabalit je do množiny. To ale nemůžeme udělat. Axiomy to neumožňují, a naopak by existence takové množiny vedla ke sporu v podobě raslová paradoxu. Musíme to teda udělat jinak. Vybereme si reprezentanta. Ale kterého? Je množina reálných čísel dobrým reprezentantem této mohutnosti? Nebo potenciální množina množiny přirozených čísel? Ani jedna volba není dost obecná na to, abychom ji mohli použít pro jakoukoliv mohutnost. To, co bychom chtěli, je ideálně univerzální postup, když nám někdo dá nějakou množinu, jak najít reprezentanta té množiny. I když to může znít podivně, matematici se rozhodli pro kardinální čísla využít opět čísla originální. Z principu dobrého uspořádání, který jsme si ukazovali na konci minulé kapitoly, víme, že můžeme reálnou přímku přeuspořádat na něco dobře uspořádaného takže existuje ordinál, který má mohutnost kontinuum. Kardinalita obecné množiny tedy bude jednoduše reprezentována ordinálem dané mohutnosti. Musíme si akorát ještě vybrat kterým. Originálů pevné mohutnosti totiž typicky existuje víc. Už třeba mohutnosti ale v nula nabývá omega, ta je mezi všemi ordinály tady, ale taky třeba ordinál omega krát 3, ten je tady. Obecně mají mohutnost ale v nula všechny originály počínají omegou až po omega jedničku, která už je ale nespočetná. S dalšími kardinalitami je to stejné. Když se podíváme na všechny originály mohutnosti kontinua, tak ve třídě všech originálů tvoří určitý interval. A my si tu teď kreslíme všechny originály tak trochu jako reálnou přímku, ale to vůbec není reálná přímka. Je to něco dobře uspořádaného to znamená, že náš interval má zaručeně první prvek. A to bude on. Formálně označíme jako kontinuum ten nejmenší ordinál mohutnosti kontinua a stejně tak pro všechny ostatní kardinality. Takže alef 0 je z formálního hlediska jenom jiný název pro ordinál omega, alef 1 je omega 1 a tak dál. Rozdíl mezi symbolem alef a omega tak formálně není žádný. Akorát alev tak nějak dává najevo, že nám jde o mohutnost, zatímco u omega nám jde o ten originál. Ale tenhle pohled na kardinály není dobrý jenom pro formalitu. Originály, které jsou nejmenší od své mohutnosti, se můžou hodit v transfinitní rekurzi. Ukážeme si to například na spočetném příkladu. V prvním díle jsme řešili otázku, jak obarvit všechna políčka nekonečné křížky aby byly všechny řádky až na konečně mnoho políček modré, všechny sloupce až na konečně mnoho políček žluté. Ukázali jsme si tehdy jednoduché explicitní řešení, ale k výsledku se lze dobrat také přimočeným postupným procesem. Sloupce by měly být skoro celé žluté a řádky by měly být skoro celé modré. Uvážíme dohromady množinu všech těchto požadavků. Jako každou množinu i množinu všech požadavků můžeme dobře uspořádat. Ale teď chci něco víc. Přeuspořádáme to dokonce na kardinál. To jsou v tomhle příkladu přirozená čísla. Teď budeme naše požadavky po jednom uspokojovat. Tenhle sloupec má být žlutý, tak ho celý obarvíme na žluto. Tenhle řádek má být až na konečně mnoho políček modrý, tak ho s výjimkou toho jednoho žlutého políčka nabarvíme celý na modro. Další sloupec nabarvíme až na jedno políčko na žluto. Další řádek až na dvě políčka na modoro. A tak postupujeme dál, dokud nemáme obarvenou celou mřížku. A bylo důležité, že jsme si požadavky uspořádali na kardinál. Stejný barvící postup by totiž dával smysl i transfinitně s obecným originálem, ale už by nevedl ke kýženému výsledku. Najednou už obarvením doposud posud prázdných políček nezajistíme, aby byl daný řádek až na konečně mnoho políček modrý, protože nám překáží nekonečně mnoho žlutých políček. A ta tam jsou proto, že jsme předtím prošli nekonečně mnoho kroků. Za to předtím na kardinálu jsme měli zaručeno, že máme za sebou v každém kroku jenom konečně mnoho kroků. A proto obarvení neobarvených políček uspokojilo příslušný řádek. A podobné úvahy můžeme dělat i s obecnými kardinály. Když postupně procházíme omegu alias kardinál alef 0, můžeme využít toho, že máme za sebou v každém kroku méně než omega kroků. Podobně, když procházíme kardinál kontinuum, můžeme využít, že za sebou v každém kroku máme méně než kontinuum kroků. Konkrétní využití téhle myšlenky si ukážeme v následujícím příkladě. Chceme sestrojit takovou podmnoženou bodů roviny, aby každá kružnice procházela přesně třemi body z téhle množiny. To není jen tak. Taková množina musí mít na jednu stranu body prakticky všude, protože můžeme udělat naši kružničku jakkoliv malou na jakémkoliv místě. A na druhou stranu musí být dostatečně provzdušněná, aby i velké kružnice procházely vždy jenom třemi body. Pro konstrukci takové množiny budeme potřebovat ještě jeden pomocný fakt. V druhém díle jsme si ukázali, že alef 0 krát alef 0 má mohutnost alef 0. To se ukázalo tak, že jsme obecné dvojici přirozených čísel RC přiřadili číslo 2 na R krát 2C plus 1 minus 1, které danou dvojici jednoznačně kóduje. Je přirozené se ptát, jestli to samé platí i pro další kardinály. Rozhodně to neplatí pro konečné kardinály větší než 1. 2 krát 2 není 2, ale co pro nekonečné kardinály? Třeba v případě kontinua. Kontinuum počítá nekonečné posloupnosti 0 a 1. Takže si vezmeme dvojici takových posloupností a chtěli bychom ji zakódovat do jedné. A ukazuje se, že je to ještě jednodušší. Stačí tyhle dvě posloupnosti vnohřit do sebe. A takové tvrzení, že kartécký součin množiny sami se sebou má stále stejnou mohutnost, platí dokonce pro všechny nekonečné množiny. My to konkrétně použijeme k tomu, že když je nějaká množina A menší než kontinuum, tak i množina všech dvojic A je menší než kontinuum. A nenutně dvojic, opakovaným použitím snadno dostáváme, že i třeba množina všech trojic A je menší než kontinuum. Důkaz tohoto obecného tvrzení je ale to trochu techničtější, takže se vrátíme k naší úloze a tohle odložíme na konec kapitoly. Chceme množinu, která protíná každou kružnici v přesně třech bodech se strojíme ji transfinitním procesem, kde v každém kroku uspokojíme jednu kružnici. Kolik máme kružnic? Každá kružnice v rovině je určená svým poloměrem, kladné reálné číslo a středem. Ten je daný dvěma reálnými souřadnicemi. Dohromady je tak kružnice určena třemi reálnými čísly. Takže počet kružnic je kontinuum krát kontinuum krát kontinuum a to už víme, že se rovná kontinuum takže si všechny kružnice uspořádáme na kardinálení číslo kontinuum, nejmenší originál mohutnosti kontinua. Tyto kružnice teď budeme po jedné uspokojovat. Vezmeme první kružnici a jakkoliv na ní umístíme tři body. U druhé kružnice už musíme být opatrnější. Bod nesmíme umístit na průsečík s první kružnicí. Kdybychom to udělali, měla by už první kružnice na sobě čtyři body a my chceme, aby měla každá jenom tři. Průsečíky si tak označíme červeně, že tam bod umístit nesmíme. Můžeme ale první bod umístit kamkoliv s výjimkou těchto dvou průsečíků. Akorát se teď situace ještě trochu zkomplikuje. Pro každou trojici z už zanesených bodů existuje nějaká kružnice, která danou trojicí prochází. Tyhle kružnice už jsou plné. Nesmíme na ně dát žádný další bod. Takže nám vyřadí další body z modré kružnice, na kterou chceme dát celkem tři body vyřadí ale naštěstí jenom konečně mnoho bodů, takže máme stále nekonečně mnoho možností, kam umístit druhý bod. To vytvoří další už naplněné kružnice a zablokuje dalších konečně mnoho pozic na naší kružnici, ale stále máme dost místa na třetí bod. Opět vzniknou naplněné kružnice, ale do druhou kružnici máme vyřešenou a můžeme jít na další. Při postupném probírání všech kružnic se nám může stát, že potkáme nějakou, která už na sobě nějaké body má, takže nám zbyde méně práce. Někdy dokonce narazíme i na takové kružnice, které už na sobě mají tři body, ale nikdy víc, protože si při konstrukci pečlivě hlídáme, aby se na žádné kružnici s třemi body neobjevil čtvrtý. Je ale potřeba mít jistotu, že mimo zakázané body máme vždycky prostor, kam umístit bod nový u druhé nebo třetí kružnice můžeme jednoduše říct, že zakázaných bodů je jenom konečně mnoho, ale tenhle argument v transferentní rekurzi brzy přestane platit. Potřebujeme tak o něco sofistikovanější argument s mohutnostmi. Využijeme toho, že procházíme kardinál. Takže máme za sebou v každém kroku méně než kontinuum projitých kružnic. V každém kroku jsme přidali nejvýše tři body, takže i počet bodů je po celou dobu ostře menší než kontinuum. Každá kružnice s třemi body, ať už taková, kterou jsme prošli, nebo taková, kterou jsme naplnili mimo děk, je svou torejcí bodů jednoznačně určená. Protože vybraných bodů je méně než kontinuum, je i všech možných torejc bodů méně než kontinuum. Tady používáme nejsilnější formu pomocného tvrzení. Takže i všech kružnic, na které se už nějak dostaly tři body, je méně než kontinuum. V aktuálním kroku chceme dát bod na nějakou pevnou kružnici. A každá naplněná kružnice nám ji protne v na nejvíc dvou bodech. Naplněných kružnic je méně než kontinuum, takže i zakázaných bodů je méně než kontinuum. Celá kružnice se přitom skládá z kontinua mnoho bodů, takže v každém kroku najdeme bod, který můžeme doplnit. Tím jsme ověřili, že se náš postup přidávání bodů nezasekne. Celý argument přitom stojí na tom, že jsme kružnice poskládali na kardinálem číslo a máme tak za sebou v každém okamžiku méně než kontinuum mnoho kroků. Transfinitní rekurze s výběrem pak vykoná své, uspokojí každou kružnici a dá nám požadovanou množinu bodů. Působivé není liž pravda. S transfinitní rekurzí s výběrem a na kardinálu se najednou nespočetno jeví jako celkem krotké, oproti tomu, jak neuchopitelně vypadalo na začátku. Na závěr nejenom tohohle dílu, ale celé série si dokážeme slíbené tvrzení, že pro libovolný nekonečný kardinál kapa platí, že kapa krát kapa je kapa. Kapa je řecké písmenko, které se obvykle používá pro značení kardinálů. Začneme s alternativním důkazem, proč je alef 0 krát alef 0 rovno alef nula, který ale pak budeme moci rozšířit na další kardinály. Máme kartéský součin alef 0 krát alef 0, a chtěli bychom ji očíslovat přirozenými čísly. Kartézský součin alef 0 x alef 0 si rozdělíme na postupně se rozšiřující čtverce. A při procházení prvků nebude ani tak důležité přesné pořadí jako to, že vždycky sbíráme prvky z co nejmenšího čtverce to jde. To znamená, že začneme ve čtverci 1x1, pak dozbíráme čtverec 2x2 a pokračujeme dál dalšími čtverci podle našeho pravidla tedy vždycky vyzbíráme ten nejmenší čtverec, který ještě není celý probraný. Každý zelený čtverec má konečnou stranu, takže má i konečně mnoho bodů uvnitř. Z toho plyne, že nám přirozená čísla nedojdou uvnitř žádného čtverce a učíslujeme tak celý kartéský součin. Teď snad vypadá, že zdůrazňuji nepodstatný detail, ale stejně to funguje i třeba v případě ale v 1 krát ale v 1 je ale v 1. Stejně jako předtím si v kartéském součinu ale v 1x ale v 1 představíme čtverce a budeme je postupně vyplňovat prvky kardinálu ale v 1 ale jas omega jedničky. Napřed tedy projdeme čtverec omega krát omega v omega krocích. Dál můžeme pokračovat třeba takto, dalšími omega a jedním krokem. Teď teda nemůžeme jít doleva jako předtím, protože bychom ztratili dobré uspořádání. Směrem doleva to nemá první prvek ale nevadí. Nějak se to určitě dobře uspořádat dá. Třeba takhle v dalších omega krocích. Tak jsme završili omega tý čtverec a můžeme stejným postupem pokračovat dál. Už v tom žádná další zarada není. Každý částečný čtverec má spočetnou hranu. Takže obsahuje spočetně mnoho prvků. Proto nám omega jednička nemůže dojít v žádném čtverci a očíslujeme s ní celou omega 1 krát omega 1. Takže mohutnost alef 1 krát alef 1 se rovná alef 1. A to je vlastně obecný argument. Jenom si ještě musíme uvědomit dvě věci. Za prvé, kardinální čísla jsou jenom nějaká podtřína všech originálních čísel. Z toho plyne, že jsou dobře uspořádaná a můžeme o nich vlastnost kapa krát kapa se rovná kapa dokazovat postupně indukcí. Takže když to dokazujeme pro nějaké kapa, můžeme předpokládat, že pro všechny menší kardinály už to máme dokázané. A za druhé, žádný nekonečný kardinál nemá poslední prvek. Jednoduše proto, že takový prvek bychom mohli přesunout na začátek a schovat do první omegy, a tím bychom dostali menší originál stejné mohutnosti. A protože kardinál má být nejmenší originál své mohutnosti, tohle s ním udělat nejde. Z toho plyne, že každý bod v kapa krát kapa se nachází v nějakém menším čtverci. Protože kapa je kardinál, má stará na toho čtverce nějakou mohutnost menší než kapa. O této mohutnosti už jsme tvrzení dokázali, takže i počet všech bodů v tomhle čtverci je menší než kapa. Takže nám při procházení čtverců indexující kardinál kapa nedojde a mohutnost kapa krát kapa se rovná kapa. Tím jsme završili důkaz pomocného tvrzení a tedy i existenci množiny, která protíná každou kružnici přesně třikrát. Co bych rád, abyste si z téhle série odnesli? Z prvních dílů o teorii nekonečna to, že nekonečno je zajímavé a nádherné, ale taky záludné a překvapivé oproti tomu, co jsme zvyklí z konečného světa. Z následujících dílů o základech matematiky to, že se prakticky celá matematika dá formálně vybudovat jenom z několika málo axiomů a množin, které se nějak navzájem obsahují. A závěrečné díly měly demonstrovat, že tahle teorie taky něco dokáže. Že je nekonečno vlastně o dost kročí, než se zprvu mohlo zdát a že ačkoliv jsme si na začátku série dokázali, že reálná čísla jsou nespočetná, takže nejde jen tak projít po jednom, tak jsme si je v posledním díle vlastně tak nějak po jednom prošli a nebyl s tím žádný velký problém. A to je ode mě z téhle série všechno. Na závěr bych rád poděkoval svému bráchovi Rádku Olšákovi za úvodní piano z Nělku a Grantu Sandersonovi alias Three Blue and Brownovi za působivý animační nástroj. A sebou díky vám divákům, že jste to se mnou vydrželi, I když jsem někdy dělal nudné technické věci, nebo naopak šílené, nepochopitelné věci a mějte se nekonečně.